Ahoj, mám před sebou Tropical Zoo Park od uživatele Frost. Je to nevelká zoo, víceméně v mírném pásu až tropickém stylu a my si ji spolu prohlédneme v režimu průzkumu a můžeme začít rovnou tady před vchodem. E, nenajdem tu žádný velký nápis, tady nám chybí nějaká cedule z prodoru. Aha, my nemáme stažený obrázky, chápu. Tak bohužel to bude bez billboardů, ale to nevadí. Jak ta budova vlastně jako není vůbec špatná, taková poměrně jednoduchá, ale líbivá. Pojďme dál, turnikety z bankomatů, tak to je velice originální. Ahoj, prodáš tam lístek? asi ne. Oni tady totiž nejsou žádní návštěvníci a já jsem se rozhodl, že si je nezapnu. Aspoň nás nebudou při té cestě obtěžovat. Co ty tady stojíš, člověče, vypadáš? Aha, odpočívá. No, na docela zvláštním místě. Tady máme ptačí budky, to je velmi kreativní, tady nám bohužel taky chybí cedule, tak to se nedá nic dělat. Co je tohleto? Gift shop ukáž, ten je plný plišáků, takových těch umělých plišáků. Ukáž? Jo, Zajímavý, akorát trošku tady, nevím tady, proč jsme, proč vchod vede tady té prodavačce rovnou dozad, ale to jsou drobnosti. Pojďme se radši podívat na nějaký zvířata a hnedka tady vidím, hnedka tady vidím nějaký výběh pro čápy, je to tak, nebo to jsou jeřáby. Krus Japensis, ano, ano, máme je tady, podívej se a poměrně zblízka, aby nás neklovly. Mají to teda hodně zarostlý a tady už vidím použitý spoustu těch nových prvků z tropického DLC, což je moc fine. Uh, fajn. A já bych se chtěl dostat tamhle do zádu. počkej, neminuli jsme tady nějakou odbočku, jinak uh, nemůžu nezměnit ty nové cesty, které jsou tady použitý. A co je tohle? Listy barvínku a bůvolí tráva, že jo? Ty je tady použitý opravdu hodně, hlavně jsou tím zakrytý kraje týhletý uh, dlažby takový, a což vytváří velice zajímavý, takový zarostlý dojem a myslím si, že to je nápad, který si možná i ukradnu do svý zoo, protože se mi to hodně líbí. <laughs> Tady už vidíme i ty stavební prvky z toho uh, takového, řekněme, azijského, thajského stylu použitý, proč ne? A napravo máme opravdu velmi, velmi džunglózní výběh pro... pro koho to je výběh? A tamhle na mě něco vykouklo, to vypadá na varana skvrnitého, má hlad chudák. No, kvůli tomu tady my nejsme, aby jsme je krmili, že jo. Tak jdeme dál. E, nalevo, nalevo jsou, jo, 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 jasně, už vím, nalevo máme tady ty a, jeřáby manžuský a lamy, tamhle vidíme, žádná lama nechce být sama, no a sama tam není. A tam se ještě dostaneme, gibony tady budeme mít, tak to je taky dobrá zpráva. Pojďme dál, Uh, tady máme další velmi, velmi džunglózní výběh pro, a to budou ti druzí varani, že jo? Uh, Nilský tentokrát. Ano, tak to jsem to uhod. A to je moc hezký, líbí se mi, že se tady... Máme se kluci perou. <laughs> líbí se mi, že se tady opravdu nešetřilo s květinama, nějakýma ponořenýma stromama, trávou. Uh, tady jsou zajímavě použitý ty listy barvínku i jako vlastně uh, taková ta, zeleň, co plave někde v nějaké bažině a to je další věc, kterou myslím, že asi si ukradnu do své zoo. Tady je i dokonce nějaké ještěr ponořený. Super nápady tady, to se mi líbí, to mám rád, když jsou v zoo nápady, který můžu ukrást, co je tady. Aha, tam jsou ti jeřáby, já jim tady lezu na střechu, to jsem úplně neměl v úmyslu a teďka mě to nepustí zpátky. Takže budeme muset skočit do režimu průzkumu znova. A víš co, my si skočíme tady vedle hnedka. K těm lamám, který mají zajímavý plot, můžete takhle k ním e, nakouknout. Akorát pozor, ať na vás neplivnou. Super. A tady barev, všech možných barev. Líbí se mě to. Hezký plot, takový jednoduchý. Mají tady i jakýsi takový přístřešek. Z druhé strany tam budou zřejmě chodit ošetřovatelé. Super, tak to se mně, to se mně líbí dost. Co tady máme dál? Štětkouny! Velice jednoduchý, obyčejný výběh pro štětkouny, ale, ale přitom dobré, jo. Zase vidíme tady spoustu použití té bůvolí trávy, listů barvínků, I těchto těch, to jsou taky, jo, rajský palmy, takže to je taky z toho nového DLC a celkově to působí takovým takovým reálným dojmem, jo? takovým jako, že, fakt takhle by ten výběh mohl vypadat uh, nic, nic prostě za drahý peníze, obyčejný, jednoduchý, ale ale realistický. A to se mi líbí. Teďka jsem tady trošičku zabloudil, přiznám se. A, ah, tady jsem z druhé strany u těch lám, dobře. My se vydáme teda tímhle směrem, že tamhle, jestli dobře vidím, tak je kapibara. Um, jo, tamhle už je plot. Ukáž kapibary. Kapibary tady mají taky takový jednoduchý oplocený výběh. Uh, mají tady i nějaký stínítka, takže proč ne, cákáče, aby se mohli osvěžit, můžete tady k ní mít opravdu hodně blízko a tady, jo, tady, tady je to dobrý, tohle je dobrý. <laughs> a na druhé straně, jestli dobře vidím, je fosa, je to možný, ukáž, tady mají takové lezení z bambusů, jo, navlečených na lana, možná bych se nebál použít spíš ty menší bambusy, ale Ukaž, ukáž, můžou potom, jo, zdá se, že potom můžou chodit. A že potom vesele chodí, ukáž. Tak to je super, tak tady ta vyhlídka ta se povedla hodně dobře, máme tady na ty fosy krásný výběh, krásný výhled na ten výběh, je to zase hodně travnatý, tak to myslím, že bude tak nějak téma skrz na skrz téhle zoo a líbí se mi, že jste udělal ty vyvýšené výhlídky, aby bylo vidět na ty fosy pěkně zblízka. Takže to je za mě velký, velký plus a my jdeme dál. Um, tady máme další vyhlídku, počkej, co je tady? Á, tady, jo, tady je jasně. Člověče, tady to trošku smrdí, ale nevadí. A tady mají tady nějaký koup, ale jo, mají tady, oni tady mají, ty jo, tak to je brutální bažina, ale ty kapibary to tady opravdu by možná jako neškodilo to trošku vyčistit. <laughs> Sedím, že se jim do té bažiny chce. My se půjdeme podívat tady nahoru, kde jsou gibonlar a vidra, vidra, malá nebo velká. To je zajímavá kombinace, ale líbí se mi, líbí se mi to lezení. Je to Vidra, je to Vidra malá. Kde máme nějakého Gibona. Takže mají tady ostrov, což je super, tak to opice jen tak neutečou a tamhle už zádu vidíme i gibony skákat, my si to budeme se asi obejít, aby jsme se k ním dostali blíž. Ale to lezení je tady použitý hodně lán, hodně nějakých takových vyvýšených plošin. Za mě skvělá práce, musím říct. Akorát škoda, že nepřišli sem, zrovna ty giboni. Zkusíme si to obejít, jestli se k ním dostaneme, protože na to bych se docela podíval. Jo, jde to tady, ale tady to vypadá, že je takhle cestička ze zadu. Máme tady trošičku docela daleko teda k tomu výběhu. A um, zkusíme. Aha, tak tady už dál nemůžem. No, tak měli jsme trošku jenom smůlu, možná. Že gibony jsme bohužel neviděli, no. Ale i to se občas zostává, že přijdete a některé zvířata prostě nevidíte, protože jsou zalezlí někde, anebo uh, schovaný ve výběhu. Co je tohleto? To jsou nějaký, jak kdyby klece na ptáky. Jo, tam jsou ptáci udělaný z nějakých jasné... To je pravděpodobně stažený z workshopu, asi. Uh, bych typoval. A ty klece... Čověče, ty klece jsou ale dobře udělaný. Možná bych tady dal ještě nějakou menší, jakoby, menší odstup, aby lidi nechodili až úplně nablízko k těm klecím, ale dobrý je, že si tady dal tyhle vyhlídkový, vyhlídkový cedule, to znamená, že potom ti návštěvníci sem budou chodit a budou čučet do těch klecí, i když tam bez skutečnosti, jako, herně žádné zvíře není, ale je to krásně zarostlý. Tady vidíme kakadu. Kakadu. Sulfur crested kakatů. Ano. To poznám i já a líbí se mi, jak je to zarostlý. Jak se tam nebál se a nešetřil zase. Jo? To prostě tady já to musím samozřejmě pochválit. Že často vídám nějaký zoo, kde prostě lidi zbytečně těma kytkama a tou květenou šetří víc je víc, jo, já to říkám vždycky, u rostlin v planetu, nebojte se toho, neřešte, že zvíře si stěžuje, že má opět kytek víc, než chce, ne, neřešte to, víc je víc a vypadá to dobře, tady je to mega zarostlý a asi tady najdeme jeleny, uh, jo, najdeme tady jeleny, ty to tady mají, ale opravdu hodně zarostlý člověče, až se mi nechce věřit, že by něco z toho nespásli, uh, ale ne, máme tady krásného. Krásnýho samečka, samičku, dobře, proč ne, proč ne, taky se to takhle dá dělat, tady by možná, možná ne všude, kdyby byly ty cesty takhle zarostlý ze stran, tady to působí trošku zvláštně, ale nevadí, je to v tomhle stylu tak jako střížený, takže proč ne tady tam nemůžem, protože tady ta lavička, jsem to trošku zmatený, přiznám se, ale vypadá to jako dvojité dveře, takový ty, do kterých se prochází v průchozích výbězích. Tak tam projdeme a je tam jaguár tady. Počkej, a proč jsou tady teda ty dveře dvojité. Teď si nejsem, teď jsem sorry, teď jsem trošku zmatený, já nevím, jestli se můžu nebo nemůžu, ale jsou tady skla. A vypadá to jako vyhlídka, ale zase proč by tu byly ty dvojité dveře? No hele, neřešme to. Kurně, tady nějaká trojce. Trojce divoká docela ukáž. Outsider, dospívání, hlad zraněné, no tak to tady, to ne, to pro, proto, tady dneska nejsme, aby jsme řešili, jak se tady zvířata mají, Jaguáři ti rádi plavou, hodně se vyskytují ve vodě, tady máme samečka dokonce černýho, já myslím, že vyhlídka je tady hodně luxusní na ty jaguáry, Eh, že jsme umylem bylezli na střechu, <laughs> tak bude muset zase vyskočit do režimu průzkumu znova. A tentokrát to vezmeme z druhé strany. A tady vedle... Počkej, a to je taky Jaguar, takže to je... Protože tady ta klec, teda to je, ne, je to jeden výběh jenom, ale líbí se mi, líbí se mi ta konstrukce, nevím, jestli to sám vytvořil, jestli jo, tak klobouk dolů, protože ta konstrukce, ta je fakt jako hodně povedená a hodně pěkná ta konstrukce tady toho pavilonu, no, ta se mi, ta se mi fakt líbí a zamlouvá a i ty, ty, dveře, jako z čeho je to vlastně udělaný. Jo, z malých trubek, obarvených na zeleno a jo, jasně, vidím to. Jo, to se mně líbí. To je další nápad, který bych se mohl, mohl použít. Um, tak, jdeme dál. A já mám pocit, že už jsme tak nějak okolo, že už jsme to tady prošli. Ještě se tady kouknu doleva, jestli jsem tady na něco nezapomněl. Aha, tady jsme z druhé strany těch fos, takže ty tady mají taky svůj klec. Uh, dobře, a co je tady v té budově, to se ještě podíváme. Tady jsou jeleni. Lenochodí! Pojďme na lenochody. No, rozhodně, krása, super, hele tady ty zástěny dvojitý, tady je to, tady do, dokonce jsem někdo dal člověče lavičku, jo, tady, přímo do toho průchozího výběhu, to je hodně odvážný teda, ale je dobře, proč ne, je to tady hodně bohatě vyzdobený a máme tady i hodně tady těch, člověče krásně nasvícený zrovna tady, lenochodů, super, kurina, tady je to, Tady je to opravdu hodně tropický a já, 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 říkám, že jo, já říkám, že se mi to líbí. Pojďme to tady projít, aha, počkej, ale jak je to? Cesta je tady takhle jako vykroucená zajímavě. A tady je i venkovní čas. Tady máme dalšího. Hernice, jak je to udělaný? venkovní část, to budou asi, jo, já už to chápu, oni to jsou dva výběhy vedle sebe a maše, jo, jsou i vevnitř spojený, tady to vidím, no tak to je dobrý, to je velice, to je velice dobrý, počkej, já se musím podívat, jak je to udělaný, to mě strašně zajímá, aha, už to chápu, oni jsou dva vedle sebe daný a jeden, skrz jeden je pro, skrz jeden je, ne, on je to jenom jeden, a skrz ten je prota a, to asi nepodaří namáčknout, ale protažená zeď a část toho výběhu je hozená tady do té místnosti a je vedle je udělaná cesta, takže tohle ve skutečnosti neprochází tím, tím, výběhem jako z herního hlediska. A ta druhá větší část je hozená do venkovní části, kterou můžete sledovat skrz. No to je velmi chytrý a to je hodně chytrý a to se mi líbí asi nejvíc, jak je udělaný teda tady ten průchozí výběh těch lenochodů, to jako klobouček, moc hezky udělaný. Tak a my jsme zpátky u lam a vlastně jsme tu zo asi prošli celou, poměrně svižně ukáž, tady bažina, štětkouní, kapibary, fosy, ostrov s so opicema, hele my se musíme podívat na ty gibony, No, fešáci, fešáci, jsou tady. Já věděl, že tady jsou. Jenom se mi schovávali někde v Jsou to trošku takový stydlíni, no. Tak, průchozí výběh jaguáru. Tady si můžeme ještě prohlídnout tu klec, která je moc zajímavě udělaná. Tady si někdo hodně vyhrál teda s tady těma dřevama a tady těma tyčema. No, výběh pro jeleny a lenochodárium za mě hodně zajímavá zor. Doufám, že jste si vzali tolik inspirace jako já. Kdybyste chtěli, odkaz najdete pod videem a já moc děkuji Frogstimu, že mu ji poslal. Jestli máte nějakou zoo, kterou byste chtěli, abych si prohlídnul, tak mi ji taky určitě pošlete. Ahoj.